A já se teda chci přidat ještě k té vděčnosti Pavlovi za to, že jsi na nás udělal čas. A když jsem teď poslouchala skvělou přednášku Ivety, tak jsem fakt cítila, že Pavel pro mě reprezentuje tu přímočarost a laskavost. A to je jako hodně special, když to takhle řeknu. A vlastně mě jenom tak napadlo, Glenn, hned na začátku, Pavle, jestli to je něco, co vlastně bylo takový, jako je tvoje, vaše přirozeno, přirozený pro vás, nebo jestli je to něco, co jste vlastně rozvíjel v průběhu života? To je milý, že to tak, že to vypadá, že ta přímočarost tam je. Já, když jsem poslouchal paní Ivetu, jak jsem říkal, tak to mám ještě co daleko dohánět a zůstávat tam v té laskavosti, protože samozřejmě i to moje pojetí vlastně celistvosti, myslím, že často nenabízí tolik vlastně laskavosti. Jo, že vlastně to není cílem, ani není jakoby zůstávat jenom vlastně v té přímočarosti, a že to není ten cíl, ale že tam jsou, že tam jako je víc ambicí, nebo víc poloh, nebo víc setkání se sebou i s tím partnerem, když zůstanu vlastně u těch blízkých vztahů. Jo, protože si dokážu představit, že setkání vlastně jako v roli terapeuta může vlastně, a tam je to fajn, když to může být vlastně na úrovni té přímočaré laskavosti, která je přijímající a která je zkoumající a nadšená z toho kontaktu. A potom něco jiného ještě s cizíma, jako vzdálenějšíma lidma, ale něco jsou ty ještě nejbližší vztahy vlastně. V tom vlastním partnerství, s tou vlastní rodinou, kde člověk vlastně, to je ten největší trenažér mnoha poloh, tak tam myslím, že bych mohl ještě trénovat samozřejmě tuhle tu dovednost, když jsem poslouchal teďka kolegyně, jak o tom hezky mluvila. No a vy jste nazval svoji přednášku a zaměřil jste ji na celistvost a teď ji zmiňujete. Co to tedy pro vás znamená? Je to takový vlastně, je to takový pojem, který zkoušíme dostat. On není nový, že jo? My jsme noví, ale celistvost, když si představíte úplně nejsnáš, tak bychom možná mohli nakreslit symbol yin-yangu. To je takový symbol, který se ukazuje vlastně, kde to je pohromadě. Tím, že já jsem vlastně na začátku své kariéry se potkal vlastně s jungiánstvím a s hlubokou analýzou a se snama a kolektivním nevědomým a archetypama, tak vlastně to je něco, co mě fascinovalo, něco, co tam byla ta fascinace tou temnotou. Proto nekonečný příběh, kde malý Atrej utíká a bojuje s temnotou vlastně, a je důležitý pojmenovat, to je setkání vlastně, a to, a tam je ta odvaha vlastně, o který mluvila Iveta. Když vezmeme Pána prstenů, tak to je taky celistvost, to je boj vlastně toho kraje, který vyráží do temnoty. Když vezmeme jinou trilogii, třeba Matrix, tak to je taky setkání se vlastně, kde jsou dvě polarity. Dvě polarity a odvaha se vlastně s nima potkat. To je ten vývoj vlastně Jungovo individuace. To je setkání se s různýma nepříjemnostma v sobě a partnerský vztah samozřejmě nabízí neuvěřitelnou cestu k sebepoznání a potkání se s vlastníma temnotama, démonama, s vlastníma strachama, neodvahou, únikama, tendencema, obranama. Takže ta celistvost je vlastně jako polarita, pohyb mezi polaritama, mezi dobrem a zlem, mezi laskavostí a nelaskavostí, mezi vlastně snahou, aktivní snahou a pasivním lenošením. Je to snaha vlastně mezi připojením a hlubokým napojením na sebe a na druhýho a zároveň možnost si dovolit se odpojit a odpojit si je od sebe. Je to neustálý vlastně jako pohyb v tom vyvažování, ale jak tam hezky zaznívalo, my máme jako tendenci hodně vlastně neustále zůstávat v tom hezkém. Hledat harmonii, která není skutečnou harmonií. Spíše lidi, když se řekne harmonie, tak mají představu, že jsou jako vyladění. Zůstávají vlastně v tom hezkém, v tom klidném, v tom tichém, v tom laskavém. Ale ta celistvost jde ještě do toho vlastně potkat se i s tím hrubým vlastně, s tím vytlačením, s tím nejá. Tak nevím, jestli se mi daří trošičku vysvětlovat. A jaké byste řekl, že nejčastěji vlastně v nás jsou, s jakými se
chci říct, potkáváme, ale vlastně to změním, se kterými se nechceme právě potkávat. Jak to vidíte ve své praxi? S čím se nechceme potkávat? No, já myslím, že na začátku se nechceme potkávat se sebou, jako jo. Že ve chvíli, kdy tak malí děti moc nepřemýšlí o sobě, samozřejmě uvidíme, co udělají dvě generace po nás, protože dneska ten kult rodičovství a toho aktivního rodičovství a vědomího rodičovství a intuitivní, tak samozřejmě bude generovat vlastně velmi zajímavý generace našich dětí. Jo? Myslím, že se rozevřou nůžky mezi těma hodně zvědomělýma, sebereflektujícíma a mezi těma, který vlastně vůbec nebudou mít přístup a budou vypadat jako před 100 rokama vlastně. Ale když to vezmete jako na té běžné populaci na úrovni nějaký Gaussovy křivky, tak hodně lidí se furt pohybuje, když vezmeme tu rovinu mezi 15 až 25, tak vlastně to je moment, kdy se poprvé zvědomňujou. Kdy se ve fázi té hledání identity buď identifikují s rodičema nebo kontraidentifikují a vlastně potkávají se, vedou nějaké konflikty, zabývají se otázkama jako lásky a zklamaný lásky, co já budu dělat, jak já dosáhnu toho, co se mě jako rodí, že bych chtěl být, boří se dětská identita, buduju novou identitu, tu dospělejší, která má fungovat potom aspoň 15 let, hledám svoje hodnoty, hledám gros a tam se potkávám se sebou. No jo, 70% lidí určitě vlastně tohle vůbec nedotáhne. Dojde vlastně jako k dosažení, našel jsem si, udělal jsem si školu, udělal jsem si práci, našel jsem si partnerku a jedou vlastně. A tím se odpojí tak, jak byli vlastně odpojeni. To znamená, že setkání se sebou, kdo jsem, je setkání se zůstat otevřený tím těžkostem toho života. Tím, co ten život přináší nejenom příjemného, ale i nepříjemného. A tam často, a já myslím, že jsem to chytnul, jestli jsem to dobře pochopil, že jsem přišel v určitý moment, tak tam samozřejmě se musím potkat se svýma strachama. Protože sestoupit a napojit se na sebe, tak první otázka je jako pro mnoho vlastně jako lidí, kteří si řeknou, tak, kdo jsem? Daj si techniku 10 kartiček, jo? A střihnou tam 10 lidí a teďka na to koukají, ale mají tam role. Oni se identifikují, kdo jsem na úrovni rolí. Tak znova vlastně, jak se cítím? No jak bych se cítil? Normálně. Jo? A tady vidíme vlastně, jak tam není ten sval, jak tam není ta dovednost, ta kompetence vstoupit k sobě a nějak pestře to rozpoznat na začátku. Cítím se teda příjemně nebo nepříjemně? Je to spíš jako do tmavá nebo do světlý barvy dohřejivý? Je to spíš chladný a bolavý nebo je to spíš hřejivý a milý? A takhle se postupně učíme a samozřejmě zvědomujeme a pomalu děláme malou svíčku na jevišti, tamhle svíčku, do toho nám to někdo sfoukne, protože na to není čas, do toho se vyjeví nějaký strach, tak to rychle zasneme, radši to zapomeneme, co se vyjevilo. No a to je to pomalý setkávání. Takže já si myslím, že to nejtěžší je vůbec jako setkat se sebou, protože mám nějaký důvod se setkat. Lidi, kteří jsou v pohodě a neustále vlastně vychází z rodiny, to bylo v pohodě, puberta v pohodě, škola v pohodě, hned najdou práci v pohodě, tak moc nemají jako důvod se potkat se sebou. A ten důvod přijde, až ve chvíli bude dobře. Často lidi vlastně už ví, že jim dlouho není dobře, ale popírají to. A tak nejdřív ucítí úzkosti, paniky, deprese, vyhoření. A musí, nebo nějaké psychosomatické nemoci. A teprve tam vlastně to je první impuls, že si řeknou tak, nebo jim někdo položí otázku. A není za tím něco víc? A tam musí se stoupit k sobě. A pomalu, ale tam vidíme ten strach, jako proč se mi na to ten terapeut ptá? Nezjistím tam o sobě něco jako hroznýho? Jo, protože to nedělal, je to neznámá krajina. To znamená, že to je sestup do temné krajiny, do jeskyně poznání. Mně se tak líbí ty, mně to zní i poeticky, jak o tom mluvíte, jo, a vlastně já vnímám, jak často jenom ten způsob, jak super, my máme takhle dvojitý, no, to Robert si něco udělá, to je v pořádku, že ten způsob, kterým o tom mluvíme, vyjadřuje ten vlastně takovou, já tam cítím ten laskavý klid, jo, že i to, jak se o tom právě, jakým způsobem o tom mluvíte a
nevím, jestli je to ta psycholožka ve mně, ale zajímalo by mě, jak vlastně vypadal váš vlastní osobní sestup do jeskyně porozumění, do těch vnitřních temnot. To bylo velmi pestrý a bohatý a já bych řekl, že jsem muž mnoha povolání a tváří, protože já jsem původně kluk z vesnice, z rodiny Rataj, je staročeský sedlák. A samozřejmě mé rodiny a rody byly vlastně v zemědělství. Můj otec ještě do dneška hospodaří, takže když si vezme, a já jsem ještě v 15 říkal, táto, vem ty pole z té restituce, já budu s tebou jezdit traktorem. Vem ty pole, budeme jako hospodařit. Takový skvělý traktorista byste byl. Takže já jsem jezdil na traktoru a samozřejmě jsem se staral o tyhle, když jsem si říkal, to bude jako dobrý, tam bude ta svoboda, ta příroda. Takže odsaď myslím, že pramení moje zemitost. Jo, když teďka zpětně nad tím přemýšlím, tak tam ta zemitost pramení vlastně z tohle usazení, vlastně ty rody, které vyrůstaly vlastně v kontaktu s přírodou, ze zemí vlastně, jo, že to si myslím, že to je důležitý. Myslím, že tam je jako, že pro mě byly významný vlastně obě dvě babičky, který ve chvíli jezdili na ty komunistické dovolené, aby si odfrkli do toho Bulharska, tak já jsem zůstával u jedné nebo u druhé a vlastně oni pečovali o kostel. Takže já jsem s nima chodil do kostela a hrál jsem na varhany, chodil jsem za oltář, prozkoumával jsem skříň pana faráře a vlastně tou spiritualitou. Tam vlastně jako to dýchalo a vždycky si pamatuju, že zvonili zvony na té vesnici, že ve mně jsme byli někde vlastně jako na zahradě, tak to ve mně jako dělalo, že bych se šel podívat. Někdy jsem chodil s babičkama nebo s jednou, s druhou vlastně. A do dneška chodím vlastně třeba v Praze, když jsem studoval, tak jsem vlastně, já jsem miloval jít, když byly takovýhle dny, kdy byly krátký dny. A já jsem šel večer, já jsem vždycky při tom pracoval a šel jsem z toho večerního studia a zašel jsem si do nějakého otevřeného kostela, kde jsem jako meditoval, protože v té době už jsem meditoval. A tam jsem vlastně byl v tom jako ticho, a jsem tam jenom jako svíčky vlastně v tom rušném městě, ten kontrast vlastně. Jo, taková ta celistvost toho jako povrchního světa venku. A najednou velkou uděláte pár kroků. A tam jako by potkáte, já jsem navštěvoval různý jako pravoslavní mešity a tak a různý jako by mezi kultury. Takže bylo zajímavé vždycky sedět vzadu a sledovat, co se tady zrovna děje. A myslím, že to je ve mně do dneška vlastně, tahle ta spirituální část vlastně. Takže, no a pak jsem šel na průmyslovku, kde jsem zjistil, na stavební průmyslovku, kde jsem zjistil ve třeťáku, že to nějak není ono a táhlo mi to a tam jsem tenkrát, já jsem začal číst až v 17 letech. To byla moje první knížka, kdy jsem začal a prvním byl vlastně Albert Schweitzer a byl tam vlastně a Malej princ, tak mi přišlo, že to bylo tenký tenkrát. No a tenkrát se spustila ohromná lavina a díky tomu, že mě nevzali na práva, protože jsem chtěl vlastně jít na práva vlastně proti zlu, taky zajímavý, vlastně, když mluvíme o té celistvosti. To jsem ještě nevěděl, o čem je právničina, že právničina nemusí být především o hledání jako dobra a práva. No, takže pak se to vyvíjelo a dostal jsem se k sociální práci. A na sociální práci jsem potkal prostě skvělý lidi, kteří sociologii, filozofii, o psychologii. Potom jsem se dostal na filozofickou fakultu na sociální práci, která byla tenkrát orientovaná hodně psychoterapeuticky. A to už jsem dělal vlastně se závislýma, pak jsem začal dělat s rodinama, s dětma, takže tam už se to začalo. A poslední jsem vystudoval psychologii a kdybych ještě mohl, tak budu studovat medicínu, ale na to už nemám energii. Takže všim je ta celistvost vlastně toho člověka, že mám záluz aspoň nějakou čínskou medicínu, něco takového vlastně se doplňovat, ale zároveň sleduju, studuju články, vlastně všichni člověk zajímá i po té anatomice. Takže ta cesta byla jako mnoho vlastně jako příběhů kluka z vesnice, který se najednou vyskytnul jako v kostele v Praze a studoval a pracoval a tak to prostě se děje teďka. A co jste tedy objevujete, že typu, že je to takový celoživotní proces, toho, když se vlastně dotýkáte? Je to, samozřejmě je to dle v období, protože o té celistvosti jsou v období, kdy prostě na to vůbec není čas a chuť a je to spíš jako tvořivá fáze, nebo je to fáze, která je odpočinková, takový roční období, bych řekl. A pak
já to mám hodně spojený s tímhle obdobím, jako dlouhodobě, jako roky pro mě nějak to duchovní vlastně přichází s podzimem a zimou. Takže vlastně je to takový jako pro mě usebrání se i do té duchovní úrovně. A tam potkávám samozřejmě různé věci. Jako ve chvíli, kdy se tam spočinu a jsem tam, tak mám jako překvapující jako fantazie, obrazy, který bych viděl, mandaly, pohyby, objevují se v tomhle období se zvýšeně, objevují sny, které nedávají smysl, a tím, že já vždycky zapisuju, tak oni potom se objeví a dají ten smysl. Takže je to setkání se vlastně se stínama, z nea vlastně. Teď to přece nejsem já, teď to ke mně nepatří tohleto. Ne, jak je to možný vlastně? Jak to, že tam se objevují tyhle obrazy? Já chci, aby tam byly tyhle obrazy. Jo, a když se to vlastně jako člověk učí přijímat a najde ten nástroj vlastně. A vidí vlastně, a to je znova, co říkala Iveta. Když tam jakoby, když už to praktikujete, tak najednou zjistíte, jako, že roste ta odvaha, roste ta síla. Ale hlavním ziskem setkání se vlastně s tou temnotou a s tím stínem je získání vlastně větší životní pestrosti, větší životního pochopení a přijetí odlišnosti. A zároveň je to větší vlastně odvaha vědět, že ta polarita ve mně prostě je. Jo, takže a to pro mě je vlastně zážitek vnitřní svobody. Jo, v tom. Tak to je takový jako hezký důsledek po té těžké cestě. Jo. To je takový, jako když jdete a máte prošlapaný a odřený nohy a jste jako znavená, pak sedíte v té horské boudě nebo před ní, koukáte do toho údolí. Ten moment je moc hezký. A po cestě ale je taky jako pár hezkých, ale taky to prostě bolí a taky to dře a taky říkáte, já to obrátím. Prostě už já tam nemusím, jsem blázen, protože nejsem výkonovej, tak to prostě dneska ne... Jo? Ale tam nahoře, když vlastně to dá, tak vlastně se to najednou vyjeví. Takže to je znova ten stav vlastně jako té cesty a znova toho spočinutí. Znova toho výkonu možná, kde vlastně se to a pak stavím a můžu s tím bejt vlastně. Takže já bych takhle nechtěl být vlastně furt, jo? Že by mě tam scházela ta půlka. Já si pamatuju, když jsem začal pracovat vlastně tenkrát s rodinama a já jsem potom začal být hodně jakoby napojený na děti a dělal jsem s dětma. Měl jsem děti, které byly poruchy chování a adolescenty, které hodně rebelovali. A já jsem tam byl pro ně takový chápavý, protože mi to něco připomínalo. A jsem říkal, tyjo, to je zvláštní, že mám tak agresivní sny a trvalo mi dlouhou dobu, než jsem sám jako ťuknul na to, že tak, jak jsem vlastně s těma lidma, vlastně s těma dětma, jako v té agresi, v těch problémech, v té tíze, tak ta cená strana toho je, že přes noc moje nevědomí filtruje tu humanitu vlastně a potřebuje mít agresivní obrazy, aby tu agresi vlastně jako mohlo odžít vlastně. Yeah. Takže to jsou jako různý poznání, když se tam když tam já sestupuju, kdybych mluvil o svém zážitku. Jo. A jak to, jak mluvíte o té cestě? Mně se moc líbilo vlastně, že jste už předtím mluvil o tom pomalým zkoumání, jo? Že to není, že musím všechno otevřít dveře do všech temnot a prostě, protože to tady říká nějaký Rataj. A když pracujete s lidma a vy vlastně pracujete, to je taky hodně specifický v tuhle chvíli, jestli to správně chápu, ve své terapeutické praxi jenom s párama, ne s jednotlivcema. Takže jak to vlastně potom vypadá? Většinově, protože někdy vlastně to jako není taková kondice, že já si vždycky nechám 10% své kapacity, vlastně jako určitě jako psychohygienicky, protože a proto tam mám i jako jiné věci a jiné projekty, ale vlastně většinou mám těch, jako, když jsem v kondici, tak 90% pracuju jenom s párama. A jak to teda potom vypadá konkrétně? A to je taková dvojotázka. Jedna je to, že vlastně někdo chce jít do té temnoty. OK, tak jsem ready. Ale strašně se bojím a něco mě hází zpátky. To je první část otázky. A druhá ještě, když do toho dáme ty vztahy. Kde jako, tak jsem teda ready. Ale buď můj partner prostě mi tam potom hází věci bydle, do obličeje. Vidle. Já jsem chtěla říct prostý slovo, ale vidle jsou lepší. Jo, takže tohle jste jako já chci, ale bojím se a pak ještě ta přidaná stránka těch partnerských vztahů, který jsou tak šťavnatý. Je to samozřejmě velmi pestrý. Jo. Já jsem se k tomu dostal, protože když jsem tenkrát před
X rokama přišel do poradny a začal jsem pracovat tím klasickým způsobem starého manželského rodinného poradce. Nejdřív si pozvu jednoho, něco s ním proberu, potom si pozvu druhýho, tak jsem vlastně zjistil, že to není vůbec pro mě jako takhle být. Protože mi tam vždycky schází jako přítomnost těch dvou, toho druhýho, abych viděl vlastně hned, jako, jak on to vidí. A zároveň toho druhýho, to znamená toho vztahu. To znamená, že ke mně chodí tři, ke mně chodí dva partneři, jakéhokoliv pohlaví a v jakémkoliv fázi a stavu. A pak ke mně chodí a sebou přivlečou ještě ten vztah někde. Jo, nebo přinesou na vozejku, přitlačí vlastně, jo, různě s různýma resuscitačníma zařízeníma. Takže je to různý. Takže pro mě je to jako super, že tam můžou hned od začátku být oba dva. A že se neděje nic zajímá zádama. Že tam je všechno. Že oni přichází rovnou vlastně a samozřejmě je to mnohem těžší jít na individuální terapii, kde budu svýmu terapeutovi, který tam je primárně pro mě, říkat jak něco o svém partnerovi. Tak vlastně je to mnohem jednodušší, protože si dovolím říct mnohem víc vlastně. Ale já potřebuju vidět ten vztah, to znamená, když lidi přijdou, tak vlastně, a jsou třeba v těžké krizi, tak oni buď vlastně jako chrlí, protože se jich někdo zeptá, nebo chrlí proto, protože se strašně bojí, a nebo jsou ticho a mlčí. Nebo potřebují vychrlit, aby se ubránili, aby se nechrlilo na ně. A začnou chrlit první. Takže tam je jako důležitý vědět, že oni prostě něco v tom páru potřebují udělat. Ale velmi často přijdou do párové terapie lidi s, jakoby s nevědomým očekáváním. Že primárně by bylo dobrý, kdyby ten terapeut vysvětlil tomu partnerovi, co mu už se snažíme vysvětlit delší dobu. Jo? Tak to by bylo děsně fajn. A kdyby to šlo ještě během jako prvních tří setkání, tak by to bylo úplně luxusní. Jo? A mají to oba dva a potom mají samozřejmě jako v sobě jako strach, že se moc nechtějí odhalovat, jo? Že o tom moc nechtějí mluvit, takže očekávají, že ten párový terapeut zařídí něco, aniž by se musel potkat s tím člověkem a jejich příběhem. Jo? Že bude stačit, když se udržíme jenom na popisu, jako co ten druhý se mluvit jako nic o sobě, což samozřejmě nejde a není to možný. Takže tam samozřejmě v té párové terapii je mnohem víc strachu a obav i z toho páru, i z toho párového odhalování. Uh-huh. A já teď vlastně chci dát i možnost, kdyby měli poslouchající zájem se zeptat na nějakou otázku, tak ji můžou napsat do chatu. Když bude moc otázek, tak určitě nějaký vybereme. A mezi tím se ještě zeptám na jednu otázku, takže můžete přemýšlet nebo začít psát. A to je tedy, co vlastně vy doporučujete na tu individuální práci se strachem? Jaký jsou, a možná třeba i jaká je jedna vaše oblíbená, když to řeknu, praxe, nástroj, technika. A nebo to, co vlastně vidíte, že hodně lidem pomáhá ve vaší terapeutické praxi. Pomůcky, to jsou, to je číslo. Já jim nic nedoporučuju. To je moje ohromná svoboda, že já jim nic neradím a nedoporučuju. A pokud potřebují něco doporučit a poradit, tak jako musí na Google. Jo? Tam najdou spousta chytrých rad a tomu se nedá konkurovat. Jo? Ale párový terapeut tam není primárně proto, aby poručoval jednomu. Protože mi se strašně líbilo vlastně, co říkala Iveta na konci. To je moje každodenní praxe, že já zacházím a vstupuju do napojení s jedním i druhým příběhem těch dvou a příběhem toho vztahu s tím, že oni už dělají maximum. A kdo má právo jim říkat a dělají ještě víc? Dokonce mám ze začátku těch praxí, těch prvních let, mám jako spousta zkušeností, kde ještě lidi jsou tak vlastně zblblí, že říkají, řekněte mi to, tak co mám dělat? Jo? Ale já vůbec nevím, co to je. Jako, já nevím, co zkouší, co, čím žije vlastně, co je jeho filozofie, co je jeho energie, co jsou jeho kořeny. Já nemám právo mu říkat, jako helejte, měli byste, bylo by dobrý, kdybyste. Jo. Mým hlavním cílem je vytvořit setkání, vytvořit v tom páru dostatek bezpečí pro to, aby vnitřně vypnuli to nevědomý přesvědčení, že ten vztah, když je v těžké krizi, se vyléčí nějak rychle, nebo bez mý účasti. Jo? Že to stačí, že se to probere s tím druhým. Získat oba dva, aby vůbec se zkusili v těch párových setkáních vlastně napojit, aby zkusili se uvolnit,
aby zkusili se zastavit a přemýšlet, proč se mně děje tohle. To znamená, že první je vůbec získat dostatek bezpečí, že bez toho to protože se jinak spustí ty obrany, abych se stoupil, proč já reaguju takhle a jak to souvisí s tím druhým a proč ten druhý reaguje takhle a unes to, co slyší moje uši o tom, to si myslím, že to je prostě, když se nám podaří tohleto, no tak je to super. A ne jak doporučovat, co byste měli. Já někdy říkám v těch těžkých, když říkám, hlavně už nic nedělejte. Já rozumím tomu tlaku, který vás tlačí, že toužíte potom, aby se něco změnilo. Rozumím té ohromné bezmoci a bezradnosti, protože jinak byste tady nebyli. Dva partneři nechodí jako většinou proto, že by chtěli. To jsou ty uvědomělejší, ale 70% lidí přijde, až ten druhý padne taky na hubu. A řekne, no tak jo. Jo? Tak pak přijdou. Takže my potřebujeme je získat oba dva, aby se necítili vinní, aby vlastně začali vlastně cítit to bezpečí, aby se mohli cítit otevřený, aby si cítili svýho, že s ním oběma, že mu můžou říct, že je zklamává, že je štve, že to unese ten terapeut. A furt vlastně tam testujou, můžou testovat vlastně i tu zátěž, že když já říkám, to zvládnem, takže i já zvládnu jejich pocity, tíhu, bezmoc vlastně a tlak, který oni žijou. Já strašně svoje klienty strašně zklamávám. Jo? Protože oni očekávají vlastně nemožný. Oni očekávají, že rada to změní. Že neokortex, rada, která jde do neokortexu, udělá vlastně, že můžu získat třeba jako soft skills, že o tom mluvíme. Žádný soft skills nezískáte, jako, že se dozvíte a přečte si dovednost vlastně. To je znova, co říkala Iveta, že to je ten trénink. Sval vám roste tréninkem a ne, že si o něm čtete a přemýšlíte. Jo? Ale my potřebujeme jít komunikace, protože lidi přichází ve vztahu, přichází s tím, my si nerozumíme, nebo on mě nerozumí, nebo ona mě nerozumí. Ale to je ta úroveň vlastně té komunikace. Ale my si nemůžeme rozumět a nemůžeme spolu komunikovat, pokud nejsme spolu napojení. Teprve napojení, který je pevný a udrží nějakou zátěž, pod jezdí ty všechny situace, přání, frustrace, tak vlastně, když udržíme to napojení, tak je to super, ale proto potřebujeme být napojení na sebe. Já nedám zátěž, kterou ten druhý říká, když nezůstanu napojený na sebe, protože v tu chvíli se odpojím a vnímám to jako útok. Že on mě vyčítá, ona mě kritizuje, ona mě furt bombarduje, jak říkal jeden pán, ona mě furt jebe, jo? A nastupují tam a to je znak odpojení. A ještě další věc, pod tím schopností napojení se na sebe a vedle toho napojení se na sebe, já na sebe, je ještě citová vazba. Tam je vlastně jako proud, kdy já potřebuju být v vztahu a ve chvíli lidi jsou v krizi, jo, nebo je tam nějaký veliký zranění, tak samozřejmě ta vazba je vlastně zraněná, je ohrožená. Takže my potřebujeme nemluvit o tom, proč jim nejde komunikace a nerozumí si. To je pochopitelný. Nebo proč jim nejde napojení, no protože tady jsou zranění. To znamená, my musíme k té emoci. A ty lidi tam nechtějí často, oni by chtěli vlastně, tak mu vysvětlete, tak ji vysvětlete. Jo. Takže my musíme jako se stoupit. No a to je znovu setkání se s těma bolestma, s tím jako... No, takže je to dobrodružná cesta. Já ty svoje klienty zvu na to dobrodružnou cestu, no. Ale často řeknu, ne, tohle nemám čas, nechci sestupovat, chci něco lehkého, poručte mi někoho jiného. Tak to poručíme někoho jiného. Jo. A co já tam hodně slyším, je vlastně vytváření toho pocitu bezpečí, jako právě pro nás, abychom se do té temnoty mohli podívat. A že, jestli tomu dobře rozumím, tak vy jako párovej terapeut vlastně vytváříte tenhle pocit bezpečí pro oba. Taková jako, no, angličně extended, jo, ta větší ten prostor, aby oba dva mohli být ve svém bezpečí a že vy tam, mně tam trochu přijde, že když tam ty dva jsou a třeba se hádají, nebo, takže vy to tam držíte, že... Tak jako ten dospělej, protože často, když jsme v těch bolestech, tak se spíš chováme jako ty děti. On mi vzal moji hračku. A vy to tam tak držíte jako OK, tebe tohle z toho zlobí, on se takhle chová, on na mě jebe. A že to tam takhle držíte těma velkým obětím. Ano. Je to ta snaha a zároveň musím zůstávat u sebe, že čím to tam housne v tom poli, tak i já potřebuju udržet kontakt se sebou. Protože ve chvíli, kdy vstupuju do těch polí, tak musím vlastně velmi opatrně a je potřeba, abych nestratil jako svoji pevnost a vlastně zároveň i tu jako všímavost vlastně.
abych tam byl citlivě a někdy se nechám strhnout a ve chvíli, a někdy to ten druhý vnímá a tak na mě kouká a je dobrý si zase toho všimnout a říct, možná jsem teďka byl dlouho u toho jedno, protože mě to zajímalo, možná jsem se tvářil divně, možná jsem reagoval teďka i já divně, protože jsem tomu nerozuměl, možná i ve mně to probudilo vlastně jako překvapení nebo nějakou obavu a potřebuji taky dostat do toho procesu, abych nevypadal vlastně jako někdo, kdo tady tomu rozumí nebo kdo tady soudí, hodnotí vlastně. Takže znova je to o tom zůstávat a opečovat i to vnitřní bezpečí. Takže určitě. A jestli potom bude chvilka, já nakreslím jenom jako malej obrázek, jestli se nám to podaří, který by tohle vystihoval. A pojďme do toho. Ona ta první otázka krásně souvisela s tím, co jste začal právě říkat. A o tom vašem, jo? Vy jste o tom mluvil tak, jako bejt s tím jedným, udržet si, jak ta atmosféra houstne, ale první otázka od Roberta zněla, jak moc vám příběhy párů, co k vám chodí na terapii, otevřeli oči v rámci vlastního partnerského vztahu. To je, já ty osobní mám taky takhle ráda. Já myslím, že být vnímavým a napojeným terapeutem párovým a být tam vlastně ve vztahu, být setkávat se, protože mým klientem je vztah vlastně primárně. A setkávat se s tolika vztahama a nenechat to na sebe působit, tak si myslím, že je to minimálně nějaká obrana, v horším případě vlastně nějaká ignorace a v horším případě je to nějaká arogance ještě. To znamená, že samozřejmě se vlastně s příběhovostí a je to přemýšlení jako neustále vlastně, když a tam někdy pracujeme dokonce s tím protipřenosem. Co to vyvolává ve mně? Co to je mýho? Jak to mám já? Jak to obstaráváme my? Jaký jsou jako moje normy? Jakou se jejich normy? Jaký jsou moje normy? Jak to máme ve mně? A proto je skvělá vlastně ta moderní párová terapie, to moderní partnerský, manželský, vztahový poradenství směřuje k jedinečnosti. Nesměřuje k normám, jak věci mají být ve vztazích. Ale vlastně, aha, oni to mají takhle, to mi je líto, že to mají takhle a já to mít nemůžu. Jo? To je někdy to setkání se vlastně potom vlastně. Jo? A na druhou stranu, já bych jim, na druhé straně je to obráceně. Mám jako lítost z toho, že vlastně nemůžou zatím takhle, moc bych jim přál, aby mohli tohle, tady to zabrzdili, tady se s tím mohli potkat. Ale cílem tam není jako pro párovýho terapeuta tam. To znamená, že tohle si můžu zpracovávat mimo a tam je důležitý, abych byl pro ten vztah, ale otevřený i k sobě, abych si to případně potom mohl vlastně probírat. Jo, to znamená, že proto já miluju vlastně jako tu pestrost partnerských vztahů. Proto já od té doby, co dělám jako roky párové terapie, tak koukám na televizi, že to mi přijde takový vlastně všechno plochý. No. A to skočilo k otázce, ale nezapomeňme na ten obrázek. Ale tím, že ta otázka je teda poslední, ale tak já přeskočím k ní, že jestli je v pořádku, když terapeut dává najevo své emoce, například i tou mimikou, jestli to nemůže být vnímané jako posuzování. Já půjdu k tomu v obrázku. Protože já si myslím, že se to tam objeví. Teďka vlastně zkusím, jestli se nám to teda podaří. Já zkusím propojit a teďka bych se měl objevit jako impar. Bezvadný. Protože když tak mi tu otázku připomeňte a já to potom na tom vysvětlím. Jo. Tady jde o to, že vlastně jakoby v té podstatě je, že já si to takhle podržím a budu tady malovat do toho druhého, do toho tabletu. Že ve chvíli, možná si to je jedno, vstaneme. Nějaký barvy, která bude víc vidět, protože nevím, kdo jaký má rozlišení, nebo něco tmavšího. Když tak. Jo, já musím takhle, pardon, chviličku, mám se za technické hladění. Tak, pojďme do toho. Je to o tom, že tady vlastně budeme používat biblické jména Adam a Eva. A pro dobrý vztah je velmi výhodný, když jsme v kontaktu se sebou. Když to já je dobrý, je silný, ne, dobrý je špatný slovo, je dobře napojený, dobře obstaraný, dobře uvědoměný. Je to velká výhoda. Ten druhý taky. My spolu navážeme vztah. A na začátku vlastně, když je v 21. století, tak hodně lidí chtějí zažívat intenzivní, emocionální, intenzivní vztah. Vytvoříme druhou rovinu a to je partnerství. Jo? A teďka vlastně tenhle stav, jako ve chvíli pomíjí různý vlastně mechanizmy, kterým psychologicky dneska rozumíme, co to je zamilovanost, tak ta zamilovanost nemá příliš společného s tím, co se začne objevovat za vztahovost. A z dlouhodobého hlediska.
A to začne ta vztahovost, to znamená první vlastně nějaký střípky, první frustrace, první zklamání, začne spouštět něco v nás, co tady je připravený z dlouhodobého hlediska pro dlouhodobou vztahovost. Zamilovanost nemá nic společného s dlouhodobou vztahovostí. To má společnost, vlastně jsou tady nějaké jako nevědomí věci, které nám vyberou partnera, který vlastně nějakým způsobem bude souviset s naším druhem vztahovostí. A pak se začnou dít věci a začne se měnit dynamika toho vztahového pole. Proto hodně vztahů se rozpadá mezi třetím a pátým rokem, proto hodně lidí z dlouhodobého hlediska, místo toho, aby se znali, tak se méně znají, z dlouhodobého hlediska přibývá různých strachů, zranění, nezahojených odmítnutí a ono se to kumuluje. A to všechno postupně ubírá na té dynamice vlastně toho, té vztahovosti a my se začínáme oddalovat. Začínáme se oddalovat. Malej střih udělám. Ten střih je o tom, že pojďme si ukázat, Adam je v dobrý kondici s Evou a budeme mluvit o realitě tady a teď. A tady a teď Adam s Evou, když jsou v dobrý rozpoložení, cítí se v dobrý vazbě, cítí se příjemně, jsou ve vztahu, mají dobrý vztah, silný, odolný, dobře vyživený, tak mají druhou rovinu a to je vztahovost. A ta vztahovost, v té vztahovosti, v té úrovni vztahovosti leží laskavost, respekt, zájem, empatická reakce, všímavost, vnímavost, vděčnost, aktivní naslouchání, můžu vydržet pro druhýho. V té vztahovosti jsou ty dovednosti, kompetence, které jsme do téhle doby nasáli v tom životním příběhu a umíme je použít vlastně pro partner. No jo, jenže partner je exkluzivní člověk. On má exkluzivní postavení v našem životě. My se k němu exkluzivně vztahujeme. My jsme se mu exkluzivně otevřeli. My jsme se otevřeli riziku a zranitelnosti, protože jsme zjistili, že když se otevřeme zranitelnosti, tak nás to ještě pokus přiblíží a je to ještě příjemnější, když to unese teda, jo? A nezraní nás nazpátek. A tak se mu otevřeme jako nikomu jinému. A tak na něj začneme produkovat jako spousta očekávání, které samozřejmě dneska je těžký uspokojit. Zároveň tam potkáváme člověka 21. století, který většinou už má svoje potřeby, i on má svoje očekávání a je zvědomělý třeba někde. Jenom jak to mají ostatní nebo v médiích. A tady a teď s ním vedeme komunikaci. Vedeme komunikaci, která může být laskavá, přímočará, všechno jako funguje v pohodě. Do té doby, než se stane, že jedna z těch interakcí dojde k nám a zasáhne nás. A cítíme se v tu chvíli ohroženi. Cítíme ztrátu bezpečí. Cítíme, že se nás to dotklo. Že je to třeba kritika. Že nám to přijde nespravedlivý. Že nás to bolí. Že to je přece jinak. Že to není pravda. Že to je nefér. A tenhle ten pocit vyvolá tady. Vyvolá stav, který vlastně začne velmi rychle produkovat obrany. A obrany, to je tady ta červená vlastně, každý máme takovou armádu, která přichází na obranu nás, ale pozor, obrany nepřemýšlí o vztahu. Obrana je jedno, jaký máme vztah a že se máme rádi. Obrany jsou tady pouze pro nás. To je naše armáda, která se nekamarádí a nedělá fúzi s jinou armádou. Ona je tady pro nás. A nevýhoda a nebo výhoda je, že oni se nás neptají svolení, tak Adame, můžeme vyrazit na koních? Oni na to kašlou, oni se prostě dostaví sami a automaticky. A teďka ta záludnost i té otázky je v tom, že ono to není takhle, my psychologicky víme, že my tady máme určitou kategorii oba dva, kterým můžeme nazvat vlastně, že to je nějaký významovač. A ten významovač, přes něj jdou všechny ty interakce. To znamená, že ta komunikace, kterou my jsme si tady ukázali, tahle ta červená, vlastně byla špatně nakreslená, protože ona by správně měla jít, že já něco říkám Adamovi jako Eva, on to pouští do svého významovače. Ve významovači je určitá kondice, kontext, jak je vyspalej, jsou tam vztahové přesvědčení, osobní nastavení, filozofie, zkušenosti, citlivosti, zranění, vzorce. Ty to tam přechroustají a vymrsknou nám něco naspátek. Jo? A pokud to vychroustají, že to je dobrý, tak to pošlou sem a my na to zareagujeme. No jo, jenže ve chvíli nám tenhle ten významovač, tadyhle to trefí vlastně nějaké naše zranění, nebo tady se začneme cítit nefér, no tak v tu chvíli ta interakce nejde do vztahového pole a jde sem a spustí se v obrany.
A stane se jedna důležitá věc. A to je, že se zatáhne vztahovost. A tady se začneme chovat jinak. Tady začneme vidět a prožívat našeho do té doby přítele, miláčka, zlatíčko, berušku. Začneme používat jako ho někdo, kdo nás prudí, jebe a je proti nám vlastně. A teďka záleží, kdo jsme. Jsme stabilní, máme nějaké odolnosti, máme vnitřní bezpečí, můžeme to zazdrojovat, jsme tak fokusovaní, že to zpomalíme, že si říkáme, počkej, miláčko, teď se mi něco děje, teď mě to zranilo. Tady se potřebuju odpojit. Umím se odpojovat nebo blbnu, že musím být furt připojený. Tak se potřebuju odpojit a prodejchat to, protože ve chvíli, kdy se neodpojím, tak si nevytvořím dostatek prostoru pro to, abych to zastavil. Jo? A já potřebuju, a tam to bylo vlastně v těch dvou dotazech, jestli mám být 50 nebo 100%. A já myslím, že těch 100% směřovalo k tomu, že jsem 100% zodpovědný za vlastního významovače. Jo? Co mě to tam solí vlastně. Jo? A setkání se sebou je setkání se s vlastním významovačem. A do toho nám tam ještě běhají vlastně někde nějaký vnitřní tým. Jo? Jako, že bychom řekli, že tam nějaký vnitřní tým je tam jako rebel, ochránce, kritik vnitřní, destruátor. Myslím, že Iveta tam mluvila o tom, jako dodat tam jako do toho pole, dodat tam nějakého odvážlivce, jo, který tam bude pozbuzovat ty míň, který tam v tu chvíli se bojí v sebe prosadit. Jo. Takže tohle to je vlastně to, kde já se potkávám vlastně, že to, že lidi říkají, ale ty mě to děláš, ale my vlastně vnější svět je do určitý míry jako hodně, hodně neutrální. Ale my mu přiřazujeme krásu, my mu přiřazujeme bolest, my mu přiřazujeme vinu. Náš významovač má velký zásobu slovníků, které významů, který mu přiřadí. A tohle vlastně jako partneři velmi často neumíme a nevíme. A myslíme si, když ten druhej nám říká vlastně to něco, takže on říká tohle, jenže často dochází k velkému zkreslení. A teďka ještě řeknu jako jednu důležitou věc. Ve chvíli, kdy jsme v kondici, tak víme, že v blízkém vztahu to velmi často bývá tak, že 40% je obsah toho, co ten druhej říká. A 60% vlastně náš významovač vnímá přes neverbální a přes paraverbální. To znamená přes tu neverbalitu, tón, hlas, jak to říkáme. A ještě větší průšvih nastává, když v tom stavu jsme v dlouhodobém nějakém zaseku, tak se stává jedna důležitá věc. A to je to, že to pole, když jsme třeba ve vztahu 3, 5, 10, 15 let a už jsme tam nějaký měsíce nebo roky v nějaký krizi nebo v oddálení, tak se stane jako jedna důležitá věc. A to je, že tahle ta vztahovost, kterou jsme tady kreslili, že byla takhle krásně vyživovaná, tak v partnerských krizích je jenom takhle velká. To znamená, že my v tom vztahu, tady a teď, jsme mnohem víc ohrožení, jsme mnohem víc citliví, jsme mnohem víc infikovaní a zanesení, protože v těch významovačích máme spousta vlastně zkušeností a nespracovaných bolestí. A reagujeme mnohem rychleji, citlivěji a mnohem horší je to celý zastavit. A tady vlastně má ten mindfulness, to setkání se sebou, to setkání vlastně, abych já zastavil sebe, no tak když nezastavím sebe, no tak už pojedu jenom na úrovni amygdalického systému nebo plazího mozku a budu to tam pálit, protože ty obrany jsou přesně voca. Jo? Tak a teďka se kam vrátím k té otázce. Jaká byla? A byla o té mimice v terapii, ano. A jenom s laskavostí k času klidně můžete, jo, hezky to zakončíme. Mhm. Takže o mimice. To znamená, že i moje mimika, protože v tu chvíli jsme tam takhle tří a je samozřejmé, že já jak vypadám, tak vlastně to je významovat, že jednoho a druhého klienta významuje po svém a dodá ty významy. Proto je důležitý hned od začátku posilovat svoje klienty, aby přinášeli své významy, aby přinášeli to, co to v nich vyvolá, aby se nebáli svého terapeuta mu říct, vlastně byl jsem naštvaný, naštval jste mě, zklamal jste mě. Jo? Posilovat ty lidi, dodávat jim jako odvahu a bezpečí, aby to přinesli, aby jsme se o tom mohli bavit, tak jako dneska s jednou paní, která říkala, minule jste mě pěkně naštval, protože. Já jsem říkal, to je bezvadný, že to přinášíte, pojďme o tom mluvit. Budu na to vzpomínat. A zajímá mě, jak to ve vás vlastně vzniklo. Když budete chtít, můžu vzpomenout, co to bylo mýho, ale je důležitý vlastně, abych pochopil, jak to, že jste to takhle vnímala. Bavili jsme se o tom půl hodiny a neuvěřitelné věci se díky tomu objevily. A mohla být u sebe. Takže to samozřejmě, že to ovlivňuju, protože tam jsem a jsem tam nějak, v nějaké formě
A to je spouštěčem pro ty lidi a my je potřeba, aby jsme to věděli, že oni nás budou vízet. To znamená, aby jsme neříkali, ne, to já jsem neříkal, ne, to já jsem se netvá, že v tu chvíli budeme jako partneři, kteří to odmítají, když se bojí. Pavle, moc vám děkuji. Já bych mohla poslouchat celou přestávku, ale chci být právě laskavá k našemu programu a k lidem právě, aby jsme si mohli dát i pauzu. A vnímám to, co jsem, když to takhle úplně jednoduše, že ty partnerské vztahy jsou fakt o tom setkávání se sebou. Setkávání se sebou a se sebou. Mezi sebou. A vřele doporučuji vaše semináře, máte toho spoustu Děkuju. Online, takže komu se to líbilo stejně jako mě, tak najdete spoustu zdrojů na netu a výborně. Děkuju vám moc, Pavle. Okay. Mějte se moc krásně. A děkuju moc za pozvání. Díky. Ať se vám to krásně vydaří a ať to přinese spousta potkání, napojení se a odvahy do temnoty se svýma strachama a do zkoušení. Mějte se. Děkuji. Díky.